Ve čtvrtek 12. prosince v roce 2013 probíhá na Střední technické a zemědělské škole v Mohelnici Den otevřených dveří, kde mohou návštěvníci vidět exponáty pro všechny nabízené učební obory na naší škole, tedy na učební obory zemědělské, strojařské neboli technické a elektrikářské. Dozví se spoustu věcí o nástavovém studiu a v neposlední řadě i o studiu maturitním, tedy o mechaniku seřizovači. Rodiče a budoucí studenti si zde mohou prohlédnout učebnu elektrického měření, kde studenti získávají základní návyky ohledně elektrických měření, čili provádí se zde úlohy pro základní měření proudu, napětí, odporu, výkonu, případně u slaboproudařů potom provádíme měření na osciloskopu. Dostali jsme se do učebny výpočetní techniky, která se nám podařila nově vybavit po sloučení dvou škol, Středního odborného učiliště zemědělského v Lošticích a Střední technické školy v Mohelnici. V rámci nově vzniklého subjektu a využitých projektů ve škole jsme zafinancovali a nakoupili nové vybavení této učebny. Při vstupu do budovy si návštěvníci mohou všimnout ekologické výstavy Prima Klima, která seznamuje širokou veřejnost, návštěvníky i naše studenty s ekologickými problémy celé země. Ekologie v souvislosti se zemědělstvím je velmi spjatá a naší snahou je propojit právě zemědělskou výrobu s ekologií a ochranou přírody. Naše škola nabízí výuku 3 jazyků. Žáci si mohou vybrat z anglického jazyka, německého jazyka a ruského jazyka. Výuka probíhá v této učebně, kde se nachází interaktivní tabule, kterou vyučující využívají k různým gramatickým cvičením, ale také k pouštění různých interaktivních prezentací. Takže nacházíme se na učebně, kde probíhá výuka odborných předmětů, především technologie, strojírenské technologie, strojnictví. Máme v současné době na učebně žáky 7. až 9. tříd základních škol z Luké a základní školy v Lošticích. Tématem nebo ukázkou dnešní hodiny je seznámit případné zájemce o studium na naší Střední odborné škole technické a zemědělské v Mohelnici s hodinou, tak jak probíhá výuka předmětu technologie, s tím, že se jedná o hodinu první, kde se ve své podstatě opakuje látka, kterou se děti nebo žáci naučili na základní škole, a dozví se samozřejmě nové věci, které už se týkají odborného předmětu vyučovaného u nás. Hlavní součástí představení se odborných škol je odborný výcvik, takže jsme opustili část teorie a přešli jsme do dílen odborného výcviku, kde budou především prezentovány technické obory. Technické obory máme zaměřené jak na ukončení s maturitní zkouškou, tak s výučním listem. Máme zde cirka 5 oborů technického ražení. Začneme tím 4letým mechanik seřizovač, dále máme obraběč kovů, nástrojař, elektrikář a elektrotechnické a strojně montážní práce. Takže na této učebně vyučujeme obor mechanik seřizovač. Je to obor, který se zabývá programováním číslicově řízených strojů. O tento obor je veliký zájem tadyhle v okolních firmách, jako je Siemens a Hella Autotechnik. Dalším žádaným oborem, který vyučujeme na této škole, je obraběč kovů, který se zabývá též programováním číslicově řízených strojů. Dalším preferovaným strojním oborem je nástrojař. Je to studium 3leté pro hochy i dívky, ukončené závěrečnou zkouškou s výučním listem. Dále absolventi mohou pokračovat na nástavbovém studiu provozní technika. Na těchto dílnách se mohou návštěvníci seznámit s praktickou výukou oboru elektrikář a strojní a elektromontážní práce. Tyto obory jsou 3leté, výsledkem je výuční list a poté mohou navštěvovat ještě 2 roky nástavbu, jejíž výsledkem je maturitní zkouška. Tak vlastně my tady děláme, že spájíme, jako aby se rozla ta žárovka
No, jako tenhle obor se mně líbí. Tak na obor elektrikář chodím 3. rokem a co se uplatnění týče, tak si myslím, že tento obor má budoucnost i relativně v daleké budoucnosti, protože elektrika vždycky nějaká bude. Já bych po oboru elektro bych chtěl nastoupit do firmy Siemens, kde bych vlastně chtěl nabývat nějakou praxi a zvyšovat si paragrafy. Obrabičemu se učím 3. rokem, uplatnění je jak ve firmách, tak i v soukromé sféře. Chodím tady na celý obor obráběčkovu, teď se budu chystat na 2 roky nástavbu a myslím si, že potom bude lepší uplatnění v práci v nějaké firmě, například tady v okolních Siemensů. Před školou můžeme vidět žáky učebního oboru zemědělský kovář a podkovář při praktických činnostech a v neposlední řadě i jezdeckou činnost žáků učebního oboru farmářka. Přijela jsem z Ostravy. Tahle škola se mi strašně moc líbí. Jsou tu krásné obory. Já bych chtěla jít na ten chovatel koní, zemědělec. Tak od mála se věnuje zvířatům, má ráda koně a chtěla by se tím do budoucna živit. Tak to chce zkusit. Všem budoucím zájemcům, kteří se v dnešní den nedostali na naši školu, můžeme doporučit naše webové stránky, kde se dozví veškeré podstatné informace o všech oborech vyučujících se na naší škole.